škoda. Takže takhle to začíná do ledvinové tepny a vysokou teplotou utlumí nervy, které ji odpínají. Patrně. Pupík. Není. Já, tam není, no. Není. Ne, tam není. Tam je pupík, no. Není. Tam taky není pupík. Ne. Není. Tam taky není pupík. Ne. Není. Není. Tam je pupík, no. Není. Tam není. Tam taky není. Tam taky není. Tam je, veď, no. Opatrně, nesmíš se mi opět to bříško, jo? Není. Tam taky není. Já až podrobný průzkum, jo? Tam taky není. Ne. Tam taky není. Ne, není. Není. Tam je pupíka. Není. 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 Tam taky není. Není. Ne. Tam taky není. Není. Ne, tam taky není. Není. Ne, tam taky není.